Velice častý mýtus ohledně odličování je, že nám k tomu všemu stačí pouze jeden přípravek. Není to pravda. Správně bychom měli mít přípravky minimálně dva. Prvním kroku odličíme klasicky make-up, různé nečistoty v ovzduší, smog. A k druhému kroku, takzvanému dočištění, používáme buď pleťovou vodu, anebo tonikum. Tonikum je bez alkoholu a já ho jednoznačně preferuji. Další velice rozšířený mýtus jsou micelární vody či různé micelární odličovače. Velice často slyšíme, že ničí pleť, že ji dokonce naleptávají a že pleti škodí. Není to opět pravda. Micelární voda je v podstatě roztok velice jemných čistících látek, říkáme jim tenzidy. A právě tyto tenzidy jsou schopné tvořit micely, což jsou takové kulovité útvary, které uvnitř sebe mají zamknutou nečistotu. Pouze díky tenzidům jsme schopni tu micelu vytvořit, tedy nečistotu odstranit. Je sice pravda, že nám nějaké zbytky tenzidu zůstanou na pleti a je velká pravda, že tyto tenzidy nejsou pro pleť optimální. Ale právě pokud tento proces děláme správně, nemusíme se obávat. Při použití druhého kroku, takzvaného dočištění tonikem, se právě těchto zbytků tenzidů zbavíme. Na pokožce tedy neulpívají a nemusíme mít jakékoliv obavy. K micelárním vodám tedy mohu říci, že neškodí samotná micelární voda jako produkt, ale její nesprávné použití. Dalším mýtem je, že pro dobré odličení stačí nebo pro správné odličení stačí voda. Není tomu opět tak. Pomocí vody prostě nic nevyčistíme, a to z jednoho důvodu, nejsou tam čistící látky, a zároveň pomocí samotné vody ani pleť nezhydratujeme. A to je kvůli tomu, že ve své podstatě pokožka je hydratována pomocí tzv. Humektantů, což jsou zvlhčující látky, které na sebe vodu váží, a to opět voda nemá. Poslední dobou je velice populární odličování pomocí samotných olejů. Zde bych chtěla jenom upozornit na jedno riziko. Oleje mají jednu vlastnost, a to je, že velice rádi vzlínají. Poznáte to třeba podle toho, když otevřete v kuchyni olivový olej, nevyhnete se tomu, že tam máte takovýto mastný kolečko. Toto nám ale dělají i na pokožce. Apeluji proto na to, aby extrémně byly opatrné ženy v odličování očí pomocí samotných olejů, protože oni nám můžou vyvzlínat do oka, do spojivky a způsobit hodně velikou neplechu. Když už je mi olej natolik sympatický, že se bez něj neumím odličit, tak ano, používáme ho na obličej, ale vyhněme se oblasti očí. Na oblast očí použijeme speciální přípravek, třeba oční odličovač. Ten může mít i nějakou olejovou složku, ale obvykle tato olejová složka je uspůsobená právě oblasti oka. Jsou to takzvané tikavé oleje, které vytikají a riziko toho vyvzlínání do spojivky nebo do kanálku očního se tímto eliminuje.